20. To levá 2, do pravý 2, do levý 3 a 50, pravá 2 na horizont, váže levou 2 a 100, levá 2 a 30, pravá 3, do levý 3, 150, levá 2 dlouhá a 50, levá 6. Kurva, to šlo. Do pravý 8, do levý 6, váže levou 4, do pravý 2, 120, levá 3, váže pravou 3, 150, levá 3 dlouhá, 80, pravá 4 plus, do levý 5 plus dlouhý, váže pravou 2 dlouhou, do 5. Váže levou 4 minus 50, levá 3 váže pravou 3, do levý 4. Váže pravou 5, do levý 2 minus 120, levá 2, do pravý 1, váže levou 2 a bude 50 levá 2 dlouhá a 80 levá 5 dlouhá. Bude do pravý 5 plus, váže levou 6 dlouhou tyč. 80. Pravá 6 plus dlouhá. Do levý 4 minus dlouhý. Váže levou 4 dlouhou. 80. Pravá 4 ostrá. 120. Pravá 1 do levý 2. A 100, levá 4, váže pravou 4 tyč. A 80, pravá 3 dlouhá, do levý 4 dlouhý na horizont. A bude 50, pravá 6, odboč, tyč. Sto 50, levá 3 dlouhá a 200. Horizont středem, za ním 120, bude levá 3 dlouhá na horizont, váže pravou 4 dlouhou, do 5 tyč. 4 do 5 tyč. 30, levá 3 minus dlouhá, do pravý 1, 50, levá 2 a 120. Levá 4 minus a bude 80, levá 4 a 50 retarder zleva. Jo. Bude 50, pravá 6, za ní 20, levá 9. Váže pravou 2 na horizont a 30, pravá 5 přes horizont tyč. Jdem na to. A 30, pravá 4, váže levou 4, 5 dlouhou. 30, pravá 4 tyč, váže levou 3, do levý 5, ta pravá 5. Jo, jo, jo. 30, pravá 2, váže levou 2, do pravý 3, dlouhý, dlouhý, váže pravou 3, dlouhou přes horizont. Do levý 2 pro brzdi, váže pravou 4. Do levý 3, 30. Levá 2, do pravý 2, do levý 5, dlouhý. Váže pravou 4 tyč. 30, pravá 5 tyč. 120. Horizont středem, váže levou 4 kat. Ještě jednou. Levá 4 kat. Váže pravou 3 přes horizont, váže levou 2 dlouhou, do levý 2, váže pravou 2, do levý 4. Do pravý 4, váže levou 4, 5. A 30,
Bude levá 5 dlouhá tyč, váže pravou 4 a za ní 50 pravá 6. 20, pravá 3 kat na horizont, do levý 2 a 30 pravá 2, 3 dlouhá a bude 50 levá 7. Tyč. 20, pravá 5 tyč, váže levou 2 dlouhou na horizont, 50, horizont váže levou 5 tyč, levá 5 tyč, do pravý 5 tyč, 120, pravá 2 na horizont, do levý 2, váže levou 4 přes horizont, kat cíl. Hezký, dobrý. Vlastně dobrý na rozehřátí. Pěkný.